Krásný den, já vás vítám u 19. dílu Brýlí od Hasmanu, co vidět. Dneska se podíváme na hrad Starý rybník. Hrad se nachází ve městě se stejným názvem, leží vedle dvou rybníků, ačkoliv se město i hrad jmenují Starý rybník, rybníky kolem tohoto hradu se jmenují Nový a Čistý rybník. Nicméně Starý rybník je jedno z nejpřekvapivějších míst prvních 20 dílů co vidět, které máme momentálně natočeny. Místo, od kterého jsem vůbec nic neočekával a nakonec mě překvapilo hlavně krásnou polohou u Nového rybníku. Vedle hradu leží ještě zámek, ten je se zříceninou propojen mostem. Nyní se již nacházíme uvnitř zříceniny hradu, Starý rybník. Hrad byl velmi dobře chráněn proti nepřátelům, jelikož jej obklopovaly zmíněné rybníky, poslední strana byla zabezpečena příkopem a padacím mostem. Roku 2013 došlo k sesutí jihovýchodní části hradu. Nyní půjdeme do nejzachovalejší části hradu. Podle umístění mohla menší místnost sloužit jako strážnice a naopak větší se procházelo do hradu. Nyní přecházíme kamenný most směrem k zámku. Důvod výstavby zámku je poměrně zajímavý a je to ukázka, že už v této době lidi neradi něco opravovali a že to tedy není jen výdobytek naší doby. K tomu se ale dostaneme později. Odkrytá jáma, možná vedoucí někam do sklepů místního zámku. Gotický hrad Starý rybník byl v renesanční a barokní době několikrát přestavován, především byly nejspíše měněny vnitřní místnosti a jejich zařízení. Údaje o těchto úpravách však chybějí. V roce 1792 byl hrad zasažen bleskem, vyhořel a potom už nebyl nikdy zcela opraven. Místo opravy byl vedle hradu vybudován zámek. Tato stavba byla vybudována v první polovině 19. století. Zde už vidíte budovu zámku. Vidíte, že ani ta už dnes není v nejlepším stavu. Já se s vámi ze Starého rybníku loučím. Doufám, že se vám video líbilo a těším se na vás zase u dalšího dílu Co vidět.